Ahoj. Čau. Vítám tě tady na horoucí židli. Jsi připravený na moje otázky? Dobře, můžeme začít. 10, 9, 3, 2, 1, start. Taky rozmětí to, neumí to ani počítat. Kdo je nejhorší účastník Love Islandu? Oh shit! Už to hodilo error radši, tyhle. No, tak je samozřejmě spousta jakoby směrů, ze kterých by se to dalo jakoby vzít, že jo? To je pravda. Protože někdo třeba prděl, někdo třeba chrápal a někdo... někdo prostě nám nesednul, no takže nejhorší účastník Love Islandu. Já říkám, že myslíme úplně na to samé. Jo, tak to je jasný, že jo, že myslíme na to, na tu samou, ale... A tak jako zase ve výsledku mě tam nejvíc štval asi Tomáš Čech se jmenoval. No, to je pravda. A proč? Byl zvláštní, vůbec se s náma vlastně jako, vůbec se nedostal na naší vlnu jako. No hlavně on nás ani jakoby nepoznal a už jako se proti nám nějakým způsobem jako stavil tam. Při té jedné večeři, tak to bylo takový zvláštní, že jsme všichni byli jako překvapení. A myslím si, že nikdo z nás jako nevěděl, co si o něm má úplně myslet. Ale furt to za mě není nejhorší. Zajímavé. Chyťte toho druhého za prsa. To byla pro mě otázka, ne? Nebo i pro tebe? Já nevím, mohla jsem to udělat tak já, že? Mě... Mohla, no. Perfektní. Komu z vás dvou smrdí více nohy? Petrovi! Cože? Tobě! Já úplně... To tady člověk, občas někdo přijde a řekne si, můžu si čuchnout k tvým nohám, protože tohle jsem v životě necítil takovouhle líbeznou vůni, jako. Jak to? Já to tady vůbec jako nechci úplně nějak rozebírat. Chceš říct, že mi smrdějí nohy? No občas jo, když se třeba dva dny nevysprchuješ, tak... A to se někdy stalo, že jsem se dva dny nesprchoval? Samozřejmě, že ne. Jaká je měna Dánska? Dánský... Schelling. Nesprávně. Dánská koruna je podle mě, ne? Jak byste 80-letému člověku vysvětlili, co je to Love Island? Tak jedeš na ostrov za holkama, máš tam nějaký takhle mechtle. Popiš to ty. Já? A tak já bych to popsala úplně jako skvěle. Prostě jedeš na ostrov lásky, jedeš tam hledat lásku, seznamovat se, užít si party, tak dovolenou. Spíš s dalšíma 10 lidma. V jedný posteli. Ale uvidíme, co bude ve dvojce, že? Jo, no. Kolik kilometrů je z Prahy do Brna? 315. Jsi blázen? To je Ostrava, co? Zlato! 300 kilometrů máš do Bratislavy až. Cože? Z Prahy do Brna. 300... A do Ostravy to je, podle mě 300 kilometrů. Nějak 170, 476 ty to dobíteš je plus 30 nebo 40, no 200, 210, tak nějak. Kdo z vás dvou má větší IQ? Bojím se průseru, takže nebudu odpovídat. Kdo z vás dvou víc prdí? Pítr! Pořád! Nejhorší to je třeba, když jsme na dovolení ve Švýcarsku a prne si pod smetákem. Kolik jste měli sexuálních partnerů? Začínáš? Já nevím. Dvěstě, třista, já nevím. Já nevím, já jsem říkal, pokud když se mě na to někdo ptá, tak říkám, že já to nepočítám. Takže jakýkoliv číslo, který bych řekl, tak je, není pravda, tak je lež. To je, to stačí, můžeme jít dál. Váš nejhorší zážitek na záchodě. No tak asi nějaká sračka, ne? Spadá. Já nevím, no, já spíš asi větší nebo horší zážitek jsem měl, když to šlo jako druhou stranou. No tak nejhorší, když to jde všema stranama, že jo? No tak to je nejhorší, no.
Váš nejlepší zážitek na záchodě. Když to jde tam, kudy to má a chceš, kudy to má jít. Já jsem vyhrál v aukci byt při tom, když jsem byl na záchodě. Já jsem dražil. Já jsem Petrovi psala jenom, že tak co aukce. A Petr jenom, dobrý, sedím na záchodě a zatím to jede. Jak to? No, dražil jsem byt a potřeboval jsem na záchod, tak jsem se tam vzal sebou a dopadlo to skvěle. Řekněte mi recept na maďarský guláš. To je segedin, ne? Tak zelí, paprika. Segedin. No. Tak máš maďarský guláš, ne? Ale máš normální maďarský guláš, jakože... Segedinský guláš, brambory, klobásy. Tak segedin je segedin. To se nerovná maďarský. Guláš je guláš. Tak segedin máš třeba i jako s knedlíkama, se zelím. Já nevím. Maďarský guláš, no. Počkej, nás trolí, ne? Žádný maďarský guláš určitě není. To je segedin a pak je normální guláš. No normální guláš a segedin, no. Ale tak segedin je jako z Maďarska, tak guláš je tak... No, zelí, paprika, maso. Tak to si nejsem jistá. Sakra. No. Dokážete si olízat loket? Asi ne. Já bych to asi zvládla. Navzájem možná. Já bych to zvládla. Tak dělej. Ale počkej, tak jo. Počkejte mi. Ty jsi to dala. No, ježiš. To jsou nějaké špinavé, ale ty vole. Já jsem zjistila, že mám prostě líca. Ale tak aspoň to nejlíp teď. Já to nedám. Myslíte si, že jsme ve vesmíru sami? Jak kdy? Ale myslím si, že asi ne. To je podle mě prostě jako, že já nevím. Jakože moje teorie je taková, že prostě před náma už bylo jako spoustu jiných jako existencí, jo. Ale že ty existence, prostě jako jsme my, třeba teďka, tak než aby technologicky vlastně vyspěli na ten level, že jako dokážou zjistit, kdo další je v tom vesmíru, tak vlastně sami sebe zahubějí. Vlastně zničejí tu planetu. A takhle to jde pak zase od znova. A zase než dojdou tam, aby prostě mohli prozkoumat celý ten vesmír, tak se zase zabijou. Chápeš? Hustý. A takhle to jde furt dokola. Hustý. To ještě proberem doma večer. Proč měl slon na sobě zelené ponožky? Protože ty červené byly zrovna mokré. Proč plave slon na zádech? Aby se mu nenamočily i ty zelené. Jak se zachovat, když vidíme ohrožené zvíře jíst ohroženou rostlinu? Je dost rarita, ne? Každopádně bych dělal. Fuj! Fuj! Ne, víš, co bys dělal? Natočil bych si jo. To. Jo. To bys dělal, ty miláčku. Jak tenhle poslední nosorožec vcípne, když sežere tady tu poslední kopretinu? Jako já fakt pochybuju o tom, že ty bys nechtěl, aby to ohrožený zvíře vyžralo tu ohroženou rostlinu, protože bys toho byl vydal samozřejmě. Livestream, sejdeme se na livestreamu dneska. Dělejte tenhle ohrožený. Vyměňte si teď nějaký kus oblečení. Tak komu tady teďka smrdějí nohy, co? Ne, nezaujíš se. Tak počkej, tak já taky. Mohla bys mi dát pravou, když si sundám pravou? Jo, ale tak ty si myslíš, že se vlezeš do mých bot? Já ti jdu dát moji ponožku. No ty mi jdeš dát. Boj, to je docela nechutný. Mě až nesmrdě. Teď to tady začalo smrdět. Ale mě nesmrdí. No tak dělej, tak si smrdí. Panašku. Ještě, že jsem si včera stříhal nechty na nohou. To byla ostuda. No. Ty krása. Mě nesmrdí nahy. Ty vole. Mu to běží jímat? Miláčku. No jo, ty tři ženy si zvykli, že sbíráš. Protože ty nemusíš sbírat moje ponožky po zemi, víš, zatímco já to dělám každý den. Takže já už jsem na tady tvoje to fusakle zvykla. Fuj. No smrdí ti, no? Ne, to smrdí to. Ne, to smrdí tvoje ponožka. Řekněte mi nějaký vtip. Mám teďka jeden můj oblíbený. Ale už nevím, jestli bude vtipný. No, já jsem chtěl říct, že můj penis byl jednou v Guinnessově knize rekordů. No.
A pak přišla knihovnice a řekla, ať ho vytáhnu. Zakřičte nejvíc, jak to dokážete. Dělej, zařvi ty a pak zařvu já. Tak na sebe. Zařvat, takhle. Tak dělej. Točí se mi hlava, ty vole. Zavolit. Mě vypadl mikrofon. Jaké slovo byste použili jako metaforu na intimní partie toho druhého? Neříkej to. Mám hodně metafor. Tak řekni, jak mu říkáš, ne? Gigant. Jaký je chemický symbol pro stříbro? AG. AG. Nejhorší rande, jaké jste kdy zažili? Já no, nechodím moc na rande, a i když je to na hovno, tak si z toho dokážu udělat srandu, takže... Randa. Já taky nějak jako moc nerandila, ale... První, co mě napadlo, tak prostě... Když jsem byla jednou na rande a ten kluk mě hned na první rande přinesl nějaký jako... Jakože fakt drahej dárek a pak celou domů prostě mluvil o tom, jako... Kolik má peněz a... Prostě celou dobu o sobě, tak to pro mě bylo úplně, že jako... Nazdar. Co nejhorší může udělat žena při sexu? Tak napadají mě hodně nechutné věci. Ale tak asi jako začít třeba křičet jméno svého bejvalýho. Co nejhorší může udělat chlap při sexu? Začít brečet. To jo. Ale říct asi jméno jiný holky, no. To bych ti dělo asi. Jaký rok se Titanic ponořil v Atlantském oceánu dne 15. dubna při své první plavbě z Southamptonu? Já se strašně bojím, že fakt budu za totálního debila. Jakože bych hrozně ráda hádala, ale jako nevím přesný datum samozřejmě, ale mám pocit. Já vím, 15. Že se, že, ano, ale nevíš rok, ptala jsem na rok, 15. tam řekla samozřejmě. Ale... Ve středu ale 15. Já mám pocit, že třeba před pár lety to bylo něco jako... Jsi blázen, ne? Dva roky zpátky, no. Ne, že bylo nějaký jakože stoletý výročí. Takže něco jako třeba... 1915. Kdo z vás dvou má větší IQ? Používáte emotikony. Jaké? Jo. Vy smátej smajlík se slzama. Miluju teďkom ten novej, ten jak... Ty ruce, jak ukazují takhle srdíčko, to miluju. Já je vlastně jenom vysmátý smajlíky. Vysmátý smajlík se slzičkama, vysmátý smajlík, jak se potí a pak dancer. Jo, ty dancer. Používáš furt, no. Nebo srdce v ohni. Jo, to taky. Srdce v ohni, miluju. Jak lidé přišli na to, že se kráva dá dojít? Ty jo, no. To je zajímavý. Že prostě jednoho dne někdo začal tahat jako za cicíky. No tak ne, tak vidíš, že... Co vidíš? No to že malý, tam má mlíko. No to malý tele, že jo? Tak to tam odsumlává. Tak si řekneš... Zkusím tam... to taky. Jo. Tam byla otázka, kdy to zjistili, nebo jak to zjistili? Jak to zjistili? No, tak přirozeně. Tak to si nejsem jistá. Aha. Přichytil vás někdy někdo při sexu? No, ale já nevím, jestli to ten člověk, jako... Jakože jo, ale nevím, jestli si něčeho stihl ještě všimnout, nebo dělal jakože nic. Chápeš? Jo. Že nevím, jestli se to stihlo jako zabalit. Kolik je 187x234? 187x234... Jo, on to nemá opěradlo. 187x234. Pane bože, zavří si mě hlava z toho. Ty vole, no to nemám kalkulačku, to fakt jako, ty vole. Že... To ne, no. Hele, ale je to nějakých 40 tisíc. Co? Jo, ne. Jak daleko musíme jít na západ, než dojdeme na východ? Se za pičovinu. Vole, se mě kulatá, jako reálně, když jdeš furt na západ. Tak jdeš furt na západ. No, ale vlastně v tu samou chvíli seš na východě. No to jo, ale jdeš, jakoby svým směrem jdeš furt na západ, že jo? Ne. No jasně, no.
jakoby vlastně tam nikdy nedojdeš teoreticky. Ne. Když jdeš furt na západ, tak vlastně tak jakoby... Tak tím směrem, protože když jdeš třeba podle kompasu, tak jdeš furt na západ. No jasně, no. Kdo z vás dvou má větší IQ? Netroufám si říct. Pokud duchové umí procházet zdmi, proč nepropadnou podlahou? Podlahy jsou něco jiného. To jsme se učili na fyzice. Prostě stěny, chápeš? Nějaký itong tam, to projde každý, ale podlahy drží. Měl by být chlap tam dolů oholený. Podle ročního období. Pokud to ještě furt jde vidět, tak je to... Jo, takhle tohle, aha. Líbejte se po dobu 30 sekund. Takhle dlouho. A co jako? Co to bylo za pohled? Ty vole, já jsem se 2 měsíce líbal na kameru, mě už to nebaví. Tak mě nelíbej. Ne, mě už nechci. Nechci. Dámy a pánové, rádi bychom vás přivítali na našem OnlyFans kanále. Můžete tam čekat líbačky. To je ono? Zvládli jsme to! To je dneska všechno. Díky za povídání se mnou. Děkujeme. Co to bylo? Evropa 2.